No konečně. Tak jo, čau čau, tak samozřejmě jako vždycky přesně na čas. A brneme se na to naše CSR československou rally. Pepa tam zajel krásný částky, zdravím Radstára, zdravím Jacka a všichni ostatní. Hele, jeden crash na trénink, chcete crash na trénink, tak jo, hele, co tady dáme. A uvidíme, nějak to dopadne. Hele, já samozřejmě jsem viděl, jak tam zajel Pepa, takže to mě teď bude motivovat ho dohnat. Samozřejmě jsem celý týden nedělal nic jiného, než jsem trénoval, vůbec jsem nebyl v práci, samozřejmě dovolenou. Takže mám tak strašně natrénováno, že prostě jedu na vin dneska, jako jo, minimálně. 3, 2, 1, jeď. Tady vědu, mohl bych to rovnou tady schodit z toho. Tady kolem balíku. Mám teda to, největší strach mám z toho Helfsteina, teda mokrýho. Tam budu muset jet jako velmi opatrně. Ten Helfstein mám rád, ale mám ho naježděný na suchu hlavně. A ono je nejhorší, že jak to mám naježděný, tak pak tam chci trhat rekordy a jedu prostě na té hraně. A občas to blbě dopadne, že jo. Pravá 2, poloviční 70. Levý vraták, kope, stop. Pravá 4, utáhne, poloviční, horizont, levá 5, pravá 2, poloviční, 70. Jinak samozřejmě pojedeme tady s mým pravá oblíbeným 5, historickým 80, Subaru. Levá 4, 70. Moje nejoblíbenější auto a horizont, váže, mám ho asi tak jako nejvíc v ruce. Možná 60. A když už jsem s ním měl minule, tak s ním pojedu samozřejmě i teď. Přemýšlel jsem chvíli, že bych to třeba na podruhý zkusil s tou R6. Ale nakonec jsem se rozhodl, že ne, že prostě tohleto auto mi sedí. Chci to zajet co nejlíp. A s tou R6 prostě nějak nejsem úplně v takový schodě jako s tímhletím. I potom prostě, že jsme odjeli už tady nějakých 7 roundů toho rareu, tak prostě nemám takový pocit té kontroly nad tím. Pravá 3, dlouhá, levý vracák, hodně utáhne, 70. Cože záseky, něco se seká? Levá 1, zúží, 70. Nebo záseky jako moje záseky? Pravá 4, 60. Skok, váže, levá 4, 120. Přišta si Láďa, čau čau, taky. 40. Už to máte zase sebou, kluci. Byta si jel toho, jsem viděl dneska to, dneska ráno, nebo... No, ráno. Pro mě ráno. Horizont, drž se uprostřed, pravá 3, rozšíří, poloviční.
levá 4, poloviční 60, pravá 2, zúží, přijízdy, most 80. Já dneska okolo oběda. Levá 4, pravá 4, utáhne. Takže to se tam levá uvidíme. Nezeš 30, horizont. Kope, váže, bacha, pravá 5, horizont, drž se uprostřed. Já jsem koukal na poslední 160. Jsem koukal do výsledků dneska nějak, tak tam bylo kolem 40 asi lidí, co vyjelo už. Most klouže, pravá 2, rozšíří. Takže přijdy, času 80. Na porovnání už tam bude dost. Levý vracák, pravá 2, nezeš. Most na šotolinu, pravá 2, poloviční, horizont, pravá 4. Pak kurňa. Minima, čau čau, Martin taky, čau. 4 SRK jo. Skok, váže, levá 4, tak to je škoda no, já doufám, zůží, pravá 2, pevně doufám, že se tomu vyhnu. Ale já doufám často, že jo. A realita je často jiná. Pepo, čau čau, hele. Já si myslím, že budu přesně vteřinu před tebou na konci. Dneska mi prostě sebevědomí nechybí. To bude sranda, až se roztočím v první zatáčce. Mokrý Helštín, no, toho se bojím nejvíc. Jo, Helštína. Tam pojedu opravdu opatrně. Jsem to ani moc nerozbil v tom praktisu, to byl špatný praktis. To jsem zapikoval do značky, já, to je škoda no, to je škoda. Tak jdeme na to. Tady moje oblíbené Subaru. Pozor, pozor jo, tady. Tady musím dát vetky, protože ten mokrý Helštín na těch suchých gumách, to bych se bál. A hold tady Šturec a Šumburg budu muset obětovat, to je prostě buď a nebo. Co se děje s webkou, se to seká nebo co? Aha, hele, tak já ji zkusím restartnout. Dejte to, dejte chviličku. Vlevo to jede jako dobře. Budu tady.
Hele, já tam takhle hrábnu, jako abych viděl nějaký pohyb. Teď jako nevidím, že by se něco sekalo. Ale tak já dám ještě jeden tréninkový schválně, jo? Vyzkoušíme to na tom, jestli to pojede. Ale nechápu, protože jsem nic jsem neměnil, prostě tak, jak to tady bylo, tak jsem to pustil. Od té doby vlastně, co jsem měl naposled, tak ten komp jsem nezapnul, prostě je to tak, jak to bylo. Prostě počítače si žijou svým životem někdy, no. 3, 2, 1, jeďte. Jdeš tak rychle, že to tady dělá. Levá 2, dlouhá, pravá 2, hodně utáhne. Pravá 3, rozšíří 50. Horizont 120. Levá 1, zúží 50. No. Pravá 2, 80. Pravá 2, rozšíří, váže, opatrně, 80. Ale taky se mi zdá, že to asi snad OK. Retarder zprava, zúží, levá 2, váže, pravá 4, rozšíří, 160. To mi to nepřijde, že by se to sekalo 160. Teď, takhle když tam mrknu. Drž se vlevo, opatrně, retarder zleva, utáhne. Tak uvidíme, no, uvidíme, hele, zkusíme to, uvidíme. Když tak to prostě třeba vypnu a zajedu to bez webky, nebo to je jedno. Tak ještě jednou, jo. Vezmeme si tady na CSR. Vybereme si moje oblíbené Subaru. Změníme gumy na mokré. Opustíme se do první RZ-ty. To jsou Biskupice 2004. Neseká se ti to, protože jdeš povolání. Takže teďko, až to zase rozjedu, tak se to zase začne sekat, no tak to je super, ale. Tak jo, let's go, díky Jacku. Držte palce. 3, 2, 1, jeď. Pravá 4, levá 1, klouže, pravá 3, řízni. Ty vole. No, on to říkal, ty vole, to bude přesně. Rozhozený z toho, že tady ladím webku. Nic, konec, levá 3, koncentrace, jo. 1, poloviční, 150. Otevírá. Horizont 180. Pravá 4 utáhne, uvnitř pozor. Levá 5. Opatrně. Levá 1, poloviční 180. Bacha. Levá 2, přijízdí, pravá 2, dlouhá, otevře, utáhne, 300. Pravá 2. Levá 2, přijízdí. Levá 5, utáhne, poloviční, 180. Pravá 6, dlouhá, utáhne. Levá 6, 200. Horizont. Levá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 5, bacha. Pravá 6, 80. Retarder zprava, 400. Thank you.
Lame, pravá 4. Pravá 2, otevře, utáhne. Váže, levá 3, otevře, utáhne. Levá 5, 250. Horizont, levá 6, dlouhá, 120. Levá 6, bacha, levá 6, 80. Pravá 4, poloviční, kope, 100. Opatrně, pravá 3. Skok, levá 6. Utáhne 4, 100. Levá 5. Pravá 6. Drž se uprostřed. Pravá mírná. Horizont. Přes horizont. 70. Bacha. Glouže. Pravá 3. Utáhne. Levá 2. Řízí. 150. Bacha. Levá 2. Řízí. 200. Levá 4, 120. Bacha. Levá 2, linie, 120. Opatrně, pravá 1, poloviční, nezeš, 40. Pravá 3, krátká, levá 4, levá 1, přijízdí, 140. Levá 6, 200. Krátká, pravá 3, přijízdí, horizont, 70. Levá 4, dlouhá, 250. Pravá 4, cíl, dáme to ještě jednou. No tyjo, to byl zase začátek. Už ani dvě zatáčky nedám, ty prdě, přesně tak. Ne, protože jsem se nechal rozhodit tím, že tady prostě upravuju tu webku. A pak prostě vyjedu a ta koncentrace prostě je pryč, že jo. Doufám teda aspoň, že to nějak fungovalo, jako během toho streamu, já jsem tam jako nekoukal. Ale dobrý, jako no, nakonec přežil jsem, takže sice jsem tam sundal tu značku, ale přežil jsem. Ještě jsem dokonce tady i někoho ve svý třídě nechal za sebou. No, na Pepu jsem teda ztratil jako propastnou půl minutu. U hlopříčku mám 27. Helštín, no. Teď to přežít, ten Helštín, to bude. A to hraje na mobil. Přesně tak. To hraju na mobilu. Já mám problém s tím nastavením prostě těch věcí a to. A když si to dám pak to fovko jakoby větší, tak mám problém prostě do těch zatáček pořádně jako vidět. Nebo jako prostě, já nevím, když si to dám takhle, tak najíždím do nich jako líp. Ale zase hůř mi jdou třeba ty vracáky vyloženě, jo, do kterých není vidět. Prostě budu muset upgradeovat na nějaký triple asi, no. Tři, někdy něco vydělám třeba. 1, jeď. Pravá 3, 250. Levá 6, minus 100, levá 5, dlouhá 300. Most váže, pravá 3, otevírá 250.
levá mírná, 160. Krátká, levá 4, 120. Levá mírná, 150. Levá 3, utáhne, poloviční, 300. Levá 3, pravá 1, táhlá. Levá 3, levá 3, 70. Pravá 4, rozšíří, 200. Pravá 5, mínus, dlouhá, 250. Levá 5, levá 3, zúží. Pravá 6. Levá 3, poloviční, 120. Bacha, levá 2, pravá 2, levá 2, 160. Pravá mírná, 140. Levá 4, 120. Pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 3, 100. Levá 5, 180. Levá 2, plus 80. Levá mírná, 80. Pravá 4, 80. Levá 4, uvnitř pozor, 50. Levá 5, 120. Pravá 5, přijízdí, 120. Levá 5, 100. Pravá 4, utáhne, na, most, zúží, uvnitř pozor, 120. Levá 5, poloviční. Pravá 5, utáhne, poloviční, 120. Pravá 4, zúží, 100. Levá 5, dlouhá, přijízdí, 350. Bacha, retardér zleva, 160. Bacha, retardér zprava. Pravá mírná, 350. Pravá 3, nezeš, 100. Levá 4, 180. Pravá mírná, 150. Pravá 6, 300. Levá 3, dlouhá, 100. Pravá 4, 120. Pravá mírná, 300. Horizont, váže, levá 5, mínus, brzdí levou, 250. Pravá 5, levá 4, dlouhá, 120. Pravá 5, krátká, levá 5, krátká. Pravá 4, bacha, bacha. Pravá 2, 180. Pravá 6, levá 6, 80. Pravá 3, zúží. Levá 5, 120. Pravá 6, levá 3, přijízdí, 100. Levá 2, přijízdí, krátká, pravá 6, 100. Levá mírná, 160. Pravá 5, ostrá, 180. Pravá 5, krátká, levá mírná. Levá 5, 120.
levá 5, dlouhá, konec utáhne, 160. Horizont, váže, pravá 5, 80. Levá 3, plus, 120, bacha, bacha. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 3, dlouhá, přijízdí, 180. Pravá 2, přijízdí, zúží, horizont, váže, levá 4. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne. Levá 4, 140. Pravá 5, minus 160. Levá 2, 250. Levá 2, plus 100. Bacha, bacha, horizont, váže, pravá 3, utáhne, poloviční, 100. Pravá 5, 100. Levá 5, horizont, brzdí levou, pravá 4, utáhne, poloviční, 250. Pravá mírná, 120. Horizont, váže, levá 5, zúží, pravá 5, 120. Brzda, levá 2, zúží. Pravá 6, 200. Pravá 6. Za cílem, dobrý. No, dejme tomu, no, dejme tomu. VR je pro mě game changer, no, VR-ko je v tuhle chvíli finančně někde v nedostupnu pro mě. No ale dobrý, hele, přežil jsem to, teda jako jel jsem tam místama dost opatrně, ale já prostě to v tom dešti já tam nevidím, prostě mě tam, jak jsem v tom lese, mě to tam splývá prostě a kolikrát mám problém jakoby rozlišit tu cestu prostě s tím okolím a radši to prostě projedu opatrně, než abych tam riskoval, jako jo. VR o dost levnější než triple, no jako já jsem to měl říct asi takhle, pro mě je v tuhle chvíli jakoby cokoliv finančně nedostupný, jo. No dobrý, hele, zatím třetí. Na Pepu ztrácím teda to přes půl minuty, no, ale... Já se taky dlouho přemáhal za to utrácet a nakonec se tlučit do hlavy, proč jsem to nekoupil dřív, no, hele, ono jako to... Já kdybych na to měl, tak já bych s tím asi problém neměl, to já bych to koupil hned. A uvidíme, hele, teďko mám novou práci, když se mi tam bude líbit a já se budu líbit jim, tak to bude dobrý a vydělám si podstatně víc, než jsem si vydělal doteď, tak pak třeba upgradeujeme, třeba budou pěkný Vánoce, uvidíme. Nic, nebudem kecat, jedeme na Hrádek. Tři, dva, jedna, jeď. Levá dva, dlouhá, pravá dva, hodně utáhne. Kurňa ty, tady to pěkně. Pravá tři, rozšíří, 50.
horizont 120. Levá jedna, zúží 50. Pravá 2, 80. Pravá 2, rozšíří, váže, opatrně, 80. Retarder zprava, zúží, levá 2, váže, pravá 4, rozšíří, 160. Drž se vlevo, opatrně, retarder zleva, utáhne. Drž se vpravo, poloviční, pravá 3, levá 3, zúží, neřeš, 60. Pravá 2, poloviční, 70. Levý vracák, kope, 100. Pravá 4, utáhne, poloviční, horizont, levá 5, pravá 2, poloviční, 70. Pravá 5, 80. Levá 4, 70. Horizont, váže, levá 3, poloviční, možná, 60. Pravá 2, dlouhá, klouže, 40. Levá 4, 100. Drž se vlevo, váže, brzda, pravá 3, 70. Levá 2, zúží, váže, skok, most, 80. Pravá 4, dlouhá, 70, horizont, váže, pravá 3, drž se vpravo, 160. Levá 5, utáhne 3, pravá 3, utáhne. Levá 3, neřeš, na, most, 40, horizont, 40, skok, 50, horizont, levá 5, dlouhá, hodně utáhne. Pravá 2, zúží, opatrně, most. Pravá 2, levá 2, řízni, levá 3. Pravá 2, 30, levá 4. Pravá 3, dlouhá, levý vracák, hodně utáhne, 70. Levá 1, zúží, 70. Pravá 4, 60. Skok, váže, levá 4, 120. Drž se vlevo, pravá 3, 40. Pravá 2, dlouhá, 50. Levá 4, poloviční, 70. Skok, váže, levá 6, 80. Pravá mírná, 40. Levá 4, opatrně. Pravá 3, zúží, poloviční, utáhne, most. Levá 3, řízni, 40. Levá 5, váže, horizont, 70. Horizont, drž se uprostřed, pravá 3, rozšíří, poloviční. Levá 4, poloviční, 60. Pravá 2, zúží, řízni, most, 80. Levá 4, pravá 4, utáhne, levá 3, neřeš, 30, horizont, kope, váže, bacha, pravá 5, horizont, drž se uprostřed, pravý vracák, kope, 160. Most, klouže, pravá 2, rozšíří, řízni, 80. Levý vracák, pravá 2, neřeš. Most, na šotolinu, pravá 2, poloviční, horizont. Pravá 4, skok, váže, levá 4, 30, levá 3, zúží. Pravá 2, opatrně. A máme to za sebou. Když se já rozjel, on to nezatáčel. No, tyjo, to se, a to se mi toho poslední dobou stává docela taky, že mi to na začátku nezatáčí. Přitom já vím, že se to někomu stávalo.
A mně se to nikdy nestávalo a teďko jakoby poslední dobou se mi to občas taky stane. Ale dobrý si myslím, hele, jako... Tady to byla taková klouzavá, taky jsem to jel jako opatrně. Nejhorší, když člověk zná ty RZ-ty jako na sucho, ono to pak na to mokrý nebo na ten dump, tak to je trošku jiný. A když si to člověk neuvědomí, tak pak to tam přepálí zbytečně někdy, že jo. No Pepo už mi teda tady nandává jako přes minutu, ale nevadí, hele. Počkej, my tady máme změnu pneumatiky, jo. Toho jsem si nevšiml, tak to je dobrý, to je skvělý. Já jsem tam spekuloval s tím, že pojedu na mokrých tady na tom Šumburku. Tady jsem si dal gravel dry. Tak doufám, že to byla dobrá volba. Na M3 gravel, jo, výborně, hele, to muselo být zajímavý. Nic, hele, jdeme tady na Šturec. Tři, dva, jedna, pět, 50. Jako jel zase to, že jo, tady první lek SRMka na slikách, když byl celý propršený, takže jako ti rozumím, no. Pravá 5, levá 6, horizont 140, táhla, levý vracák 80. Přes horizont 120, pravá 6, levá 5, horizont, pravá 4, zúží, levá 5, 60, přes horizont, levá 4, krátká, pravá 3, levá 2, přes horizont, linie, táhlá, dlouhá, pravý vracák, levá 3, pravá 3, utáhne, 1, levá 1. Přes horizont, pravá 3, utáhne, 50. Levá 6, utáhne 3, mínus, přes horizont, brzda. Levá 2, mínus, pravá 3, utáhne, horizont, 80. Pravý vracák, přes horizont. Levá 3, utáhne. Pravá 3, utáhne. Levý vracák, 60. Levá 2, pravá 3, utáhne. Poloviční, zúží. Levá 3, utáhne. Dlouhá, 40. Levá 4. Levá 4, utáhne. Horizont, 50. Přes horizont, lehká, pravá 5, mínus, 80, bacha, přes horizont, brzda, 40, levá 3, utáhne, 50, pravá 3, utáhne, horizont, zúží, táhla, levá 1, 40, pravá 3, zúží, levá 1, přes horizont, pravá 4, brzda, 40, pravá 2, 50, levá 1, táhlá, pravá 1, dlouhá, 80. Přes horizont, pravá 6, utáhne, levá 4. Pravá 6, horizont, kope, 100. Přes horizont, 80, brzda, pravý vracák, 80. Přes horizont, pravá 6, horizont, kope, levá 5, 100, brzda, levý vracák, 140,
dlouhá, pravá 6, horizont, kope 70, přes horizont, brzda, dlouhá, levá 4, utáhne 2, 80. Levá 6, utáhne, horizont, 60, pravá 4, mínus, váže, horizont, zúží, váže, dlouhá, levá 4, konec utáhne, 2, 40, táhlá, dlouhá, pravá 1, utáhne, 60, přes horizont, 80, pravá 3, 60, levá 3, levá 5, váže, horizont, 50, levá 3, utáhne, mínus, váže, horizont, pravá 3, 50, pravý vracák, přes horizont, levá 3, utáhne, 40, pravá 3, utáhne, levý vracák, 40, přes horizont, brzda, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 3, utáhne, 40, krátká, pravá 3, 40, levá 3, brzda, pravý vracák, 80, levá 3, utáhne, pravá 1, poloviční, levá 1, pravá 3, 40, táhlá, dlouhá, levý vracák, přes horizont, pravá 2, levá 4, pravá 4, otevírá, přes horizont, 50, pravá 5, 160, levá 4, utáhne, 50, levá 3, utáhne 2, horizont, pravá 1, přes horizont, 50, poloviční, levá 3, utáhne, pravá 2, levá 1, pravá 1, zúží, 180, dlouhá, dlouhá, levá 3, otevírá, do cíle, je, přežili jsme to. Čtvrtý. Pěkný, pěkný, zatím žádný vyloženě problém, kromě teda první zatáčky, kde jsem díky tomu, že jsem byl psychicky rozhozený, tak jsem tam strefil tu značku, ale jinak zatím jako opatrný, ale dobrý. Ještě PB, no vidíš, dokonce jsem vzal ještě rekord. Jsem ani nečekal. Přitom tuhle už jsem párkrát jel určitě s tímhletím autem, takže nějaký časy tam neježděný byly. Pepa je teda rychlej jako no. Tam asi mířit nebudu. Ale počkej, kde je Radstar? To je můj takový to odrazový můstek. Jo, Radstar je tady v klidu minutu 10 za mnou, jo, takže to je akurát. Jo, to je takový měřítko, jako jestli jedu na svoje poměry dobře nebo špatně, jo, jestli jsem za Radstarem nebo před Radstarem. Já se neměřím se 130, já se měřím s Radstarem. To je rozdíl, jo? Pozor. Ale vy nechápete, že Radstar s tou Škodovkou je prostě alien, že jo? Který prostě jede úplně neskutečně. Ale pro mě je to měřítko, protože v té minulý CSR, tak jsem prostě byl špatný proti němu, že jo. I přesto, že jsem měl A8. Takže pro mě je to měřítko, jako že jedu líp, to, že jsem na Radstarem teďko, jo. 2, 1, 50,
levá mírná, váže, pravá 5, nezeš, 40, levá 4, dlouhá, levá 5, dlouhá, utáhne, 30, pravá 3, dlouhá, utáhne vracák. Stop. Pravá 6, 30, pravá 1, přijízdí. Levá 2, přijízdí, pravá 2, přijízdí, 60, levá mírná, 80, pravá 4, přijízdí, 50, levá 5, přes horizont, 60, pravá 5, dlouhá, přes horizont, horizont, váže, pravá 4, krátká, nezeš, 120, brzda, horizont, 50, levý vracák. Pravá 4, váže, levá 4, přijízdí, krátká, 50, levá 4, 100, drž se uprostřed, horizont, 40, levá 5, 70, pravá 3, přijízdí, 80, levá 6, 30, levá 5, kope, 30, pravá 6, levá mírná, 40, pravá 5, přijízdí, váže, levá 5, 80, levá 2, 140, levá 4, 60, pravá 5, 50, pravá 5, 80, horizont, 40, levá 6, 50, pravá 2, 80, pravá 1, kope, odboč, 140, levá 3, 50, levá 4, krátká, brzda, váže, pravá 2, utáhne, 80. Levá 5, 40, levá 1, 50. Pravá mírná, 70. Pravá 4, 40, levá 6, 40. Levá 6, 50. Pravá 5, 140. Levá 3, 40, pravá 5, dlouhá, utáhne, 40. Levá 4, 180. Levá 5, 70. Levá mírná, 200. Pravá mírná, 160. Retarder vprava, 100. Ne! To si děláš srandu. Pravá 3, 160. Levá 5, krátká, 50. Levá 1, nezeš, most, utáhne, 120. Pravá 2, hodně krátká, 70. Levá 1, dlouhá, nezeš, utáhne, most, 70. Levá mírná, váže, pravá 2, přes horizont, rovně, bacha, bacha. Levá 2, hodně utáhne, levá 6, 30. Pravá 3, 60. Pravá 4, utáhne 1, hned, levý vracák, těžká, 80. Levá mírná, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne 2, nezeš, 30. Levý vracák, 30. Horizont, váže, pravá 1, utáhne, 30, levá 5, dlouhá, 70. Pravá 3, krátká, pravá 6, utáhne 3, váže, levý vracák, 80. Levá 3, 40, pravá 4, dlouhá, drž se vpravo, přes horizont, utáhne, 30.
4, utáhne 180. Levá 5, 70. Levá 4, utáhne 40. Levá 6, 60. Pravá 5, 100. Pravá 3, 250. Levá 5, krátká, 50. Pravá 5, neřeš, hodně krátká, 60. Levá 6, utáhne, 40. Pravá 4, hodně krátká, 180. Kope, váže, levá 4, 30. Levá 5, zúží, váže, pravá 4, dlouhá, 70. Pravá 1, dlouhá, 80. Pravá 5, dlouhá, 150. Levá 5, přijízdy, 120. Levá 3, přijízdy, 60. Levá mírná, 80. Levá 5, 150. Levá mírná, 180. Pravá 2, dlouhá, 80. Pravá mírná, 100. Levá 6, 120. Levý vracák, 150. Pravý vracák, neřeš, 160. Levý vracák, 200. Pravý vracák, neřeš, 60. Levá 4, 70. Pravá 5, 40. Levá 2, na most. Levá 2, přijízdy, 70. Pravá 4, krátká, 30. Levý vracák, 40. Pravá 1, dlouhá, 100. Levá 2, plus, dlouhá, ostrá, neřeš, 100. Máváme Valdovi. Čau, Valdo. Pravá 3, neřeš, 30. Levá 4, dlouhá, 50. Pravá mírná, 100. Pravá 5, zúží, neřeš, 70. Pravá 5, brzda, 30. Levá 1, levá 4, 250. Pravá 5, cíl, příště trochu tempo. No. Tak teď to bylo trochu nešťastný teda. Ale bohužel no, takový blbý. Jsem tam jenom škrtnul ten barel. A ho bohužel ten pořadatel stál tam, kde neměl, no. Smůla. Já to mám rád, když se to houpe jako loď. Já to potřebuji, aby to bylo trochu živý, víš co?
Tak, počkej, co to máme teď? Hrádek, peklo. Jo, dobrý, máme tady změnu pneumatik, tak to je dobrý. Hlavně nezapomenout změnit. Já vám tam můžu dát jiný setup, jo. Tady toho a... Uvidíte, ono samozřejmě tam to je, trošku gravel. To je takový hybrid, něco mezi. Kdyby vám nebylo špatně, tak vám tam dám jiný setup. Kdybyste dostali mořskou nemoc a já vás budu mít potom na svědomí a to... Levá dva, dlouhá, pravá dva, hodně utáhne. Pravá tři, rozšíří, 50. Horizont, 120. Levá jedna, zúží, 50. Pravá dva, 80. Pravá dva, rozšíří, váže, opatrně, 80. Retarder vprava, zúží, levá dva, váže, pravá čtyři, rozšíří, 160. Drž se vlevo, opatrně, retarder zleva, utáhne, drž se vpravo, poloviční, pravá tři. Levá tři, zúží, nezeš, 60. Pravá dva, poloviční, 70. Levý vracák, kope, 100. Pravá čtyři, utáhne, poloviční, horizont, levá pět, pravá dva, poloviční, 70. Pravá pět, 80. Levá čtyři, 70. Horizont, váže, levá tři, poloviční, možná, 60. Pravá dva, dlouhá, dlouže, 40. Levá čtyři, 100. Drž se vlevo, váže, brzda, pravá 3, 70, levá 2, zúží, váže, skok, most, 80. Pravá 4, dlouhá, 70, horizont, váže, pravá 3, drž se vpravo, 160. Levá 5, utáhne 3, pravá 3, utáhne, levá 3, nezeš, na, most, 40. Horizont, 40, skok, 50, horizont, levá 5, dlouhá, hodně utáhne, pravá 2, zúží, opatrně, most, pravá 2, levá 2, přízní, levá 3, pravá 2, 30, levá 4, pravá 3, dlouhá, levý vracák, hodně utáhne, 70, levá jedna, zúží, 70. Pravá čtyři, 60. Skok, váže, levá čtyři, 120. Drž se vlevo, pravá tři, 40. Pravá dva, dlouhá, 50. Levá čtyři, poloviční, 70, skok, váže, levá 6, 80, pravá mírná, 40, levá 4, opatrně, pravá 3, zúží, poloviční, utáhne, most, levá 3, řízní, 40, levá 5, váže, horizont, 70, horizont, drž se uprostřed, pravá 3, rozšíří, poloviční, levá 4, poloviční, 60, pravá 2, zúží, přijízdí, most, 80. Levá 4, pravá 4, utáhne, levá 3, nezeš, 30, horizont. Kope, váže, bacha, pravá 5, horizont, drž se uprostřed, pravý vracák, kope, 160.
Přijíždí, přijíždí, 80. Levý vracák, pravá 2, neřeš. Čolej je těle. Most na šotolinu, pravá 2, poloviční, horizont. Pravá 4. Skok, váže, levá 4, 30, levá 3, zúží, pravá 2. Opatrně. Za cílem, dobrý. No. První průjezd byl možná lepší. A to, co bylo na tom dumpu. Ale doufám, že jste spokojený, že jste nedostali mořskou nemoc. Tak byl asi skoro stejný. Kolik tady je lidí? 30. Pěkně. 13. celkově? To není B. To není vůbec špatný. A ve svý třídě čtvrtý, no. Tak, teď si dáme jedno peklíčko. Na tom nebude moc vedro. Mně už je vedro i tak, takže... Žádný zvyšování teploty. Jdu to v noci. Tak to jsem si v tom rozpisu vůbec nevšiml, že je to. To bude paráda. 3, 2, 1, jeď. 120. Pravá 5. Levá 4. 70. Klikaté. Pravá 6. Bacha, bacha, pravá 2, dlouhá, utáhne, přijízdí. Levá 2, utáhne, poloviční, 50. Pravá 2, utáhne, poloviční, 50. Levá 2, dlouhá, vynáší, otevře, utáhne, 60. Pravá 3, dlouhá, utáhne, 100. Levá 2, utáhne, dlouhá, 70. Pravá 4, opatrně. Levá 2, dlouhá, otevírá, 80. Pravá 5. Pravá 3, utáhne, 140. Levá 3, dlouhá, utáhne 2, 70. Pravá 4, utáhne, 80. Levá 6, pravá 4, utáhne, na šotolinu, levá 3, opatrně. Vrot, levá 4. Pravá 3, zúží, 200. Levá 5, dlouhá, 60. Pravá 4, 100. Levá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, pravá 5, hodně dlouhá, konec, utáhne, 100. Pravá 6, 100. Levá 3, utáhne 2. Pravá 2, dlouhá, utáhne. Levá 4, 100. Levá 2, přijízdí, utáhne. Pravá 3, utáhne 1, venku pozor. Levá 2, utáhne, krátká, pravá 3. Levá 2, utáhne, přijízdí, 80. Pravá 3, dlouhá, 120.
utáhne 140. Levá dva, utáhne, přijízdí. Pravá pět. Bacha, levá dva, utáhne, poloviční. Pravá tři, 50. Pravá tři, dlouhá, 100. Pravá pět. Levá čtyři, zúží, 100. Pravá pět. Levá čtyři, 50. Pravá tři, utáhne, poloviční. Opatrně, 60. Levá tři, dlouhá. Pravá šest, klikaté. Levá tři, utáhne, 180. Pravá šest, bacha, levá čtyři, přijízdí, zúží, pravý vracák, nezeš, 80. Pravá pět, levá pět, 120. Pravá šest, dlouhá, bacha, váže, pravá tři, utáhne, 50. Pravá tři, levá dva, přijízdí, 60. Pravá pět, dlouhá, 50. Opatrně, levý vracák, nezeš, 80. Levá čtyři, zúží, pravá čtyři. Levá pět, 50. Levá tři, přijízdí, 50. Krátká, pravá čtyři. Levá čtyři, 50. Pravý vracák, nezeš. Levá tři. Pravá dva. Levá tři, nezeš. Pravá pět, 40. Opatrně, levý vracák, nezeš, 60. Pravá mírná, levá 6, pravá 4, levá 3, poloviční, pravá 5, 100. Levá 2, přijízdí, opatrně, pravý vracák, nezeš, 40. Pravá 3, 50. Opatrně, levý vracák, nezeš, 100. Pravá pět, utáhne, dlouhá. Pravá tři, utáhne. Opatrně, levý vracák, nezeš, 50. Levá tři, přijízdí, 40. Opatrně, pravý vracák, nezeš, levá mírná, 140. Levá pět, přijízdí, 120. Pravá mírná. Za cílem, dobrý. No, peklo je za náma. Tam jsem se teda to, tam jsem se bál těch patníků betonových tam, jak mě to tam hvízdlo. To jsem teda měl hodně strach. Já jsem si tam někde asi zadním kolem jsem si tam štrejchnul o ten prostě bordel nějaký. A ty beton nějaký po té straně, to mě teda vyděsilo, no. Ale naštěstí jako dobře to dopadlo. A zase pobyl, no vidíš, já mám dneska noc rekordů, hele, asi. Ale to jsem teda s ním musel zajet tady hodně blbě, když jsem to jel a vlastně teď jsem to zkazil a i přesto mám PBčko. Nedělali se nějaký vipy těch rekordů nebo tak?
jako celkově docela dobrý. Samozřejmě jako na Pepu nemám, Pepa je prostě rychlej, ale držím se tak nějak jako, mrzí mě ten Šumbur, která tam, kde jsem drhl toho pořadat, ale to bylo fakt jako taková nešťastná věc. To mít o nějaké, tam jsem ztratil takových jako 30 vteřin, jo, plus minus tím. Tak, teď jdeme co, Schumburg, Elfštín na dumpu, aby skupit se na webtu. Okay. Tak to bude těžká série teď. Tak ho hlavně netřev znova, no budu se snažit. Ale víš, jak to je někdy. Teď to bude ještě klouzat, bude to na mokru. 3, 2, 1, jeďte 50, levá mírná, váže, pravá 5, neřeš, 40, levá 4, dlouhá, levá 5, dlouhá, utáhne, 30, pravá 3, dlouhá, utáhne vracák. Tak. Opatrně tady. Pravá 6, 30. Hejzlíku, čau, čau. Pravá 1, přijízdí. Levá 2, přijízdí. Pravá 2, přijízdí. 60, levá mírná, 80. Pravá 4, přijízdí. 50, levá 5, přes horizont. 60, pravá 5, dlouhá, přes horizont. Horizont, váže, pravá 4, krátká, neřeš. 120, brzda, horizont, 50, levý vracák. Nein. Pravá 4, váže. Rád, že žiju, akorát mám blbý pohled. Levá 4, přijízdí, krátká, 50, levá 4, stop. Drž se uprostřed, horizont, 40, levá 5, 70, pravá 3, přijízdí, 80. Levá 6, 30, levá 5, kope, 30. Pravá 6. Levá mírná, 40, pravá 5, přijízdí, váže, levá 5, 80, levá 2, 140, levá 4, 60, pravá 5, 50, pravá 5, 80, horizont, 40, levá 6, 50, pravá 2, 80, pravá 1, kope, odboč. 140, levá 3, 50. Levá 4, krátká, brzda, váže. Ty krás. To klouže. Pravá 2, utáhne. A mám víc problémů, než jenom s brzdama. A s tím, že čtu čet za jízdy, levá že jo? 40, levá 1, 50. Mírná, 70, pravá 4, 40, levá 6, 40, levá 6, 50, pravá 5, 140, levá 3, 40, pravá 5, dlouhá, utáhne, 40, levá 4, 180, levá 5, 70, levá mírná, 200. Pravá mírná, 160. Retarder zprava, 100. Aha. Tak to bylo těsný. Pravá 3, 160. Levá 5, krátká, 50, levá 1, neřeš, most, utáhne, 120. Pravá 2, hodně krátká, 70.
levá jedna, dlouhá, neřeš, utáhne, most, 70. Levá mírná, váže, pravá dva, přes horizont, rovně, bacha, bacha, levá dva, hodně utáhne. Levá 6, 30. Pravá 3, 60. Pravá 4. Uši klouže to normálně. Vím, čím to bude. Utáhne jedna, hned, levý ale klouže to. Těžká, 80. Ani ta ručka nefunguje. Levá mírná, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne 2, neřeš, 30. Levý vracák, 30. Horizont, váže, pravá 1, utáhne, 30, levá 5, dlouhá, 70. Pravá 3, krátká, pravá 6. Utáhne 3, váže, levý vracák, 80. Levá 3, 40, pravá 4, dlouhá, drž se vpravo, přes horizont, utáhne, 30. Levá 4, utáhne, 180. Levá 5, 70. Levá 4, utáhne, 40. Levá 6, 60. Pravá 5, 100. Pravá 3, 250. Levá 5, krátká, 50. Pravá 5, neřeš, hodně krátká, 60. Levá 6, utáhne, 40. Pravá 4, hodně krátká, 180. Kope, váže, levá 4, 30, levá 5, zúží, váže, pravá 4, dlouhá, 70. Pravá 1, dlouhá, 80. Pravá 5, dlouhá, 150. Levá 5, přijízdní, 120. Levá 3, přijízdní, 60. Levá mírná, 80. Levá 5, 150. Levá mírná, 180. Pravá 2, dlouhá, 80. Pravá mírná, 100. Levá 6, 120. Levý vracák, 150. Krávo, ale tady to jede. To mi neříkej, že tam stojí, vole, nějaký píču se za tím stromem, nebo co? Pravý vracák, neřeš, 160. Levý vracák, 200. Pravý vracák, neřeš, 60. Levá 4, 70. Pravá 5, 40. Levá 2, na most. Levá 2, přijízdní, 70. Pravá 4, krátká, 30. Levý vracák, 40. Pravá 1, dlouhá, 100. Levá 2, plus, dlouhá, ostrá, neřeš, 100. Pravá 3, neřeš, 30, levá 4, dlouhá, 50.
mírná, stop. Pravá 5, zúží, nezeš, 70, pravá 5, brzda, 30, levá 1, levá 4, 250. Pravá 5, cíl, příště trochu tempo. Tvrdě hoši, normálně už jsem se docela zapotil. Radstar to je alien hrozný, on pořád to odmítá, jo. Ale my to vidíme prostě, jak jezdí. On říká, že jede jenom na výlet, jo. Ale přitom je to rozený závodník, jo, někde vevnitř. Jenom si to nechce přiznat. No, škoda, že jsem tam trefil zase nějakýho diváka schovaného. To byl nějaký Valde tam určitě schovaný za tím stromem. Já jsem si to chtěl v klidu normálně opřít o ten strom, jo, že si to vycouvám na pohodu, jo, když už jsem teda věděl, jako, že to tam nevyberu. A on mi tam dá prostě diváka, jako jo. Jestli mu vlítnu skoro na zář. No, tak jsme si mohli udělat pěkný večer, grilovačku, víš co, pohoda. On mě takhle podělá. Tak, Helštín, ještě jednou Helštín. Co nás tady čeká? Potom peklo ještě jednou a Šturec zase, jo. No tak jo. Hej, já nemám dveře. Nic ani nevšim. Aspoň budu lehčí. Odlehčili, pojede to samo. 2, 1, ještěť, pravá 3, 250. Levá 6, minus 100, levá 5, dlouhá 300. Most váže, pravá 3, otevírá 250. Levá mírná 160. Krátká, levá 4, 120. Levá mírná 150. Levá 3, utáhne, poloviční, 300. Levá 3. Do prdele. Nebudu vám říkat, co se teď stalo. Jste to asi možná stejně viděli. Pravá jedna, táhla. Levá tři, 70. Pravá 4, rozšíří, 200. Pravá 5, minus, dlouhá, 250. To bylo monitor off. Poloviční 120. Bacha, levá 2, pravá 2, levá 2, 160. Pravá mírná 140. Levá 4, 120. Pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 3, 100. Levá 5, 180. Levá 2, plus 80.
levá mírná, 80, pravá 4, 80, levá 4, uvnitř pozor, 50, levá 5, 120, pravá 5, přijízdí, 120, levá 5, 100, pravá 4, utáhne na most, zúží, uvnitř pozor, 120, levá 5, poloviční, pravá 5, utáhne, poloviční, 120, pravá 4, zúží, 100, levá 5, dlouhá, přijízdí, 350, bacha, retarder zleva, 160, Oko, dobrý večer. Ještě žiju, ku podivu. Ještě jsem dojel třetí, jo. Ten
Elfštín teda musel hodně potrápit, protože já jsem tam ztratil takových 20 vteřin dobrých, bych řekl. No, ale to, já nevím, jestli to bylo vidět na tom streamu, ale prostě monitor se na chvilku vypnul. Prej to tě ještě nevyhodili z toho Subaru za takový výkony náhodou, dneska je to docela dobrý ještě, hele. Dneska to je ještě dobrý, jakoby. Sice jsem Valdovi tam naboural jako garden party a on mě za to potrestal tím, že mi dal červenou obrazovku. A v té samé RZ jsem předtím trefil organizátora tím, že jsem tam, jak jsou ty retardéry, tak jsem tam líznul jeden ten retardér prostě na výjezdu a on tam hned zatím stojí ten organizátor a ono mě to prostě, jak mě to trošku jako odhodilo, tak mě to samozřejmě šouplo přímo do toho organizátora, takže taky červená obrazovka. Kdybych tyhle ty ztráty jako vyloučil, jo, tak prostě mám zase přes minutu čas dolů třeba, jo, ještě. A většinu času jedu před Dreadstarem, ano, takže to je vlastně měřítko toho, že jedu nad svoje možnosti vlastně, tím způsobem. Biskupice, no, mokrý, jasný. Tam hlavně potom v tom lesíku je taková ta klouzová sekce, kde mě to vždycky, když si to nepohlídám, tak mě to tam sekne a otočí mě to. Tak hlavně bacha na první zatáčku tady. 3, 2, 1, jeď. O, zase to bacha ne, jo. Levá 1, klouže. Pravá 3, přijízdí. Levá 3, utáhne 1, poloviční, 150. Pravá 3, otevírá. Horizont, 180. Pravá 4, utáhne, uvnitř pozor. Levá 5. Opatrně. Levá 1, poloviční, 180. Bacha, levá 2, přijízdí, pravá 2, dlouhá, otevře, utáhne, 300. Pravá 2. Levá 2, přijízdí. Levá 5, utáhne, poloviční, 180. Pravá 6, dlouhá, utáhne. Levá 6, 200. Horizont. Levá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 5, bacha. Pravá 6, 80. Retarder zprava, 400. Opatrně, pravá
čtyřici. Skok. Levá šest. Utáhne čtyři. Stop. Levá pět. Pravá šest. Drž se uprostřed. Pravá mírná. Horizont. Přes horizont. 70. Bacha. Klouže. Pravá 3. Utáhne. Levá 2. Přijízdí. 150. Bacha. Levá 2. Přijízdí. 200. Levá 4. 120. Bacha. Levá 2. Linie. 120. Opatrně, pravá jedna, poloviční, neřeš, 40. Pravá 3, krátká, levá 4, levá 1, přijízdí, 140. Levá 6, 200. Pravá 3, přijízdí, horizont 70, levá 4, dlouhá 250. Pravá 4 a máme to za sebou. Třetí ještě, jo. Teck. Vždycky na těch prvních mezičasech jsem to. Jsem nějaký špatnej. A pak jdu nahoru. Jo, Falko, na tu Toyotu jsem zvědavý, no, jak se ti s ní pojede. A připrav si ručník. Zapotíš se. Tak, to máme další lek, teda hotový, a teď nás čeká co? Peklo. Peklo, Šturec a Šunava Shakedown. Tu želičku vám tam nedám, vám by bylo zase špatně. Dostali tu mořskou nemoc. To bych vám nemohl udělat. Já už tě stavuju, no, je to těsný, já nesmím chybovat teď. Turec bych měl dát na suchých, to by... OK, jsem v tom dumpu. Beru si ručník a plínky. Jako já musím říct, že z těch aut, co jsme jeli, tak s tou Toyotou jsem se asi zapotil fakt jako nejvíc, jo. Víc jak třeba i s nějakým Stratosem nebo s těma Porschákama. Pravá 3, dlouhá, utáhne, stop.
levá 2, utáhne, dlouhá, 70. Pravá 4, opatrně, levá 2, dlouhá, otevírá, 80. Pravá 5, pravá 3, utáhne, 140. Levá 3, dlouhá, utáhne 2, 70. Pravá 4, utáhne, 80. Levá 6, pravá 4, utáhne, na šatolinu, levá 3, opatrně, vrot. Levá 4, pravá 3, zúží, 200. Levá 5, dlouhá, 60, pravá 4, 100. Levá 3, dlouhá, utáhne, neřeš. Pravá 5, hodně dlouhá, konec utáhne, 100. Pravá 6, 100. Levá 3, utáhne 2. Pravá 2, dlouhá, utáhne. Levá 4, 100. Levá 2, přijedný, utáhne. Pravá 3, utáhne 1, venku pozor. Levá 2, utáhne, krátká, pravá 3. Levá 2, utáhne, přijedný, 80. Pravá 3, dlouhá, 120. Pravá 3, utáhne, 140. Levá 2, utáhne, přijedný. Pravá 5. Bacha, levá 2, utáhne, poloviční. Pravá 3, 50. Pravá 3, dlouhá, 100. Pravá 5. Levá 4, zúží, 100. Pravá 5, levá 4, 50. Pravá 3, utáhne, poloviční. Opatrně, 60. Levá 3, dlouhá. Pravá 6, klikaté. Levá 3, utáhne, 180. Pravá 6, bacha, levá 4, přijedný, zúží, pravý vracák, neřeš, 80. Pravá 5, levá 5, 120. Pravá 6, dlouhá, bacha, váže, pravá 3, utáhne, 50, pravá 3. Levá 2, přijedný, 60. Pravá 5, dlouhá, 50, opatrně, levý vracák, neřeš, 80. Levá 4, zúží, pravá 4. Levá 5, 50. Levá 3, přijedný, 50, krátká, pravá 4. Levá 4, 50. Pravý vracák, neřeš. Levá 3, pravá 2, levá 3, neřeš, pravá 5, 40, opatrně, levý vracák, neřeš, 60, pravá mírná, levá 6, pravá 4, levá 3, poloviční, pravá 5, 100, levá 2, přijedný, opatrně, pravý vracák, neřeš, 40. Pravá 3, 50, opatrně, levý vracák, neřeš, 100. Pravá 5, utáhne, dlouhá. Pravá 3,
utáhne, opatrně, levý vracák, neřeš, 50. Levá 3, přijízdí, 40, opatrně, pravý vracák, neřeš, levá mírná, 140. Levá 5, přijízdí, 120, pravá mírná. Yes, dokázali jsme to, a pak že to nejde. A je tady ale vedro v tom pekle. Ale dobrý, hele, dobrý. Stojí to, než bojoval jsem až do konce, no, já jsem taky bojoval až do konce. Ale jako pak už jsem si jako to celkem vychytal, že jako jak na ten plyn a tak, ale chvilku to trvalo, no. Dobrý, máme za sebou další peklo. Kdo pak mi to tu loupe perníček? Push, push. Ježíš, Falko, ty jsi fakt blázen. Díky moc. Na to aspoň stojí za to dneska. To je určitě za tu první zatáčku, že jo? Já si to myslím, že to bude za to. Tam byl nejlepší výkon. Tak, hele, Šturec a pak Šuňava. Horizont, kope, stop.
přes horizont, 80, brzda, pravý vracák, 80. Přes horizont, pravá 6, horizont, kope, levá 5, 100, brzda, levý vracák, 140. Byl tam, já ho viděl, byl tam. Na svém místě, jako vždycky tady. Dlouhá, pravá 6, horizont, kope, 70, přes horizont, brzda, dlouhá, levá 4, utáhne, 2, 80. Levá 6, utáhne, horizont, 60, pravá 4, mínus, váže, horizont, zúží, váže, dlouhá, levá 4, konec utáhne, 2, 40, táhlá, dlouhá, pravá 1, utáhne, 60. Přes horizont 80, pravá 3, 60, levá 3, levá 5, váže, horizont 50, levá 3, utáhne, mínus, váže, horizont, pravá 3, 50, pravý vracák, přes horizont, levá 3, utáhne, 40, pravá 3, utáhne, levý vracák, 40, přes horizont, brzda, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 3, utáhne, 40, krátká, pravá 3, 40, levá 3, brzda, pravý vracák, 80, moc. Levá 3, utáhne, pravá 1, poloviční, levá 1, pravá 3, 40, táhlá, dlouhá, levý vracák, přes horizont, pravá 2, levá 4, pravá 4, otevírá, přes horizont, 50, pravá 5, 160, levá 4, utáhne, 50, levá 3, utáhne 2, horizont, pravá 1, přes horizont, 50, poloviční, levá 3, utáhne, pravá 2, levá 1, pravá 1, zúží, 180, dlouhá, dlouhá, levá 3, otevírá, do cíle. Za cílem, dobrý. No, škoda tam toho zaváhání jednoho. Jinak bych byl to, jsem byl celou dobu na úrovni výku světa. Jedeš fakt pěkně, no. To jsi to zakřik právě. To bylo určitě přesně tam, kde jsem se vybůral. Klasika. Valdo, čau. Hele, žádný sloupek ještě nebyl dneska. Zatím jsem ti jenom zbořil Garden Party, hele, na Šumburku. Normálně si tam podle mě číhal za stromem. Já jsem tam nevybral zatáčku, letěl jsem, říkal jsem si, že to tam jako ťuknu do stromu a normálně jsem projel jakoby ten strom a za ním jsem dostal červenou obrazovku, že jo? Takže podle mě si tam někde byl schovaný za tím stromem. Pár mrtvých, ale on zatím žije, tak nějak no. Jeden pořadatel na Šumburku to taky nepřežil teda, no bohužel. Tam lehce líznul tam ten retardér a bohužel jsem ho štrejchnul, no. Tak, co máme tady? Šuňava Shakedown. Celé 3 km, všechno dry. Jdeme do finále. Tady nejsou power stage, viď? To asi neumí ten plugin.
3, jo, taky 2, se mi jednou vypla obrazovka, 1, takže jsem ztratil 1, asi 24 MHz. Levá 5, váže, levá 2, pravá 2, pravý vracák, váže, levý vracák, drž se vlevo, 250. Pravá 5, dlouhá, utáhne, neřeš, 150. Levá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, 150. Tady je úplně tmá, ale mám rozsvícený světlání. Levá 5, dlouhá, utáhne, neřeš, 100. Pravá 2, neřeš, 30. Levá 2, neřeš. Levá 2, neřeš, váže. Pravá 2. Pravá 5, 40, pravá 4, neřeš, 40. Levá 5, neřeš, 160. Levá 5, dlouhá, hodně utáhne, neřeš, 120. Pravá mírná, dlouhá, 40. Pravá 4. Most, 40, pravá 4, 40, levá 2, pravá 2, levá 2, 250. Levá mírná, horizont, 350. Pravá 2, levá 2, 250. Vlevo, horizont, skok, yes, dokázali jsme to. Yes, je to tam. Krásný, bez SR, teda s pár kotrmilcema, ale bez SRka. Tak jak jsme na tom? Hele, Vita se sem udržel za sebou. Na Pepu teda jako propastných 6,5 minuty. No ale... Jinak jako je to bez SSRka, to je dobrý. To beru. Uvidíme. Uvidíme, co s tím, provedou ostatní. Viděl jsem, že docela pár favoritů tam mělo problémy. Panda třeba tam měl asi 7 SSRek, takže... Takže uvidíme, jak to půjde dál, kdo tady zajede. Minulej round mi to uniklo o jedno místo vlastně, ta budovaná příčka ve třídě. A teď si myslím, že jsem zajel jako líp. Celkově. Kdyby tam ten bodík nějaký padnul, tak bych se vůbec, ale vůbec nezlobil. No a tím máme teda historicky druhý round CSRka za sebou. Myslím, že se to celkem povedlo a budeme se těšit na třetí round.